obžalovaný byl shledán vinným ve všech bodech obžaloby. Skoro se nepoznávám. Vůbec se nepoznávám. On bude svícen používat jako vidle. To je rozkošné, on zešílel. Ano, brdá. Max, přítel, co jsi to zase vyvedl? Ach, Franci, příští stanice, rodina. Vojta Šroubovice, slov se kroutí nekonečně vysoko. DNA románu, k němuž se ani nepřiblížím. Hlavně, prosím, všechno spal. Co říkal? Že by spal. Tak ať spí.